Krásnou neděli, milí příznivci Ambrozie, vítám vás před základní a střední školou profesora Zdeňka Matějčka, kde právě začíná letní Ambroziáda 2017 v Olomouci. Proč zrovna letní Ambroziáda? Myslím si, že je to zajímavý tábor, vlastně, že se tady dá naučit pořádně nějaké to herectví a vlastně nové zkušenosti a tak. Ahoj, já jsem Verča. A já jsem Kristýna. A je nám 14 let. Ahoj, já jsem Honza a je mi 13 let. Ahoj, jsem Áďa a je mi 13. Ahoj, jsem Jonáš a je mi 14 let. Ahoj, jsem Honza a je mi 12. Zdar lidi, já jsem Matěj a je mi 15. Dobrý den, vítá vás televize Ambrozia. Dnes jsme si k sobě vzali hlavního vedoucího tohoto turnusu, konkrétně Milana Robota. Když to děláš, Krobota? Samozřejmě, Milana Krobota. Tak Milánku, máme tu první otázku. A to, jak by si zhodnotil dnešní příjezd účastníků? Já myslím, že dnešní příjezd účastníků byl naprosto úžasný, všechno jsme zvládli bez problému, máme tu 123 talentovaných dětí, tak těšíme se na to, co z vás vyleze a co tento týden uvidíme všechno. No jako my se také samozřejmě těšíme, a když víme, že tady máme 123 účastníků, tak jaký máš názor na kolektiv? Děti už některé jsem poznal, nebo účastníky Ambroziády, nicméně na to mám ještě pár dnů, abych poznal všechny ostatní, ale každopádně myslím si, že náš lektorský tým je tady naprosto špičkový, takže si to doufám užijete taky. Samozřejmě. No a od některých účastnic jsme se dozvěděli, že prý máte přítelkyni. Co je na tom pravdy? No tak samozřejmě my si myslíme, že určitě máte přítelkyni, protože kdyby takový krásný a pohledný mladík neměl přítelkyni, to by byla úplně prostě zvláštní. No tak se nám tomu řekne. Já jsem se chtěl zeptat, holky, v které jste třídě? A teď? Vy jste v mediální? Ano. Jestli jste nejseš ve špatné třídě, já myslím, že byste byli dobrý herečky obě dvě. Ano, mám přítelkyni. No tak to je samozřejmě pro nás naprosto zrcující informace, ale váš vztah vám samozřejmě z celého srdce přejeme. Tak děkujeme vám moc za rozhovor a přeji příjemný zbytek tohoto turnusu. Kristýnka a Verunka, televize Ambrozia.